Já to budu považovat jako, že jsme všichni. Nic jiného nám stejně nezbývá. Takže, no, jako každý rok, brýfej. No, takže jsme pohybovali teď nikdo jiný než pilot a maximálně tak děti s dospělým doprovodem. Jinak lítat budeme samozřejmě v našem vymezeném koridoru, máme dovolených 300 metrů. Koridor nám samozřejmě sahá až po les, tam je chráněná přírodní oblast. Budeme přistávat v odsekám, takže vás všechny poprosím, aby přilítali přes dřevěnou boudu, kterou tam můžete vidět. Jinak, kdyby to někomu nebylo úplně jasný, jak ten koridor u nás vypadá, tak Faltánu se může nebo v tabuli podívat, jak to u nás vlastně vypadá s tím koridorem. Všechny lety samozřejmě tady zasítí směrem na cyklostezku jsou zakázány. Bez výjimek i pro větroně, bez výjimek na dnešní letecký den. Čili, že tím bych viděl, že... Nemůže být. No a popřeju, ať je to taky bez kolizí, ať je to všechno v pohodě. Minulý rok jsem tady byl, některý letenka tady tvrdě přistála, nebo přistály, ale já si myslím, že letos to nehrozí, protože ty podmínky jsou úplně optimální. Děkuju, že jste tady u nás, děkuju, že se můžu zúčastnit vašeho zahájení a ještě jednou popřeju pohodovou akci. Mikrofon už snad nebudu muset dnes říkat, já to moc neumím.
Tak první předám teda mikrofon Erikovi, moderátorovi, který bude doprovázet celou tou akci. Zahájíme tento letecký den hromadným startem teď! Lítá Šimon Svatoš. Dalším pilotem je Filip Kučera a Matěj Svatoš. Mezi dětmi můžete ještě vidět Dana Umana. Pozorovat vy. To je letadlo, které momentálně se drží na svém vlastním výkonu, dá se říct na vrcholu. Vidíte, že letadlo výkon nechybí. To je
Tak to byl náš Sebastian Feld, takže velký potlesk, poprosím. Matěj už nám pomalu roluje na start. Takže tohle byly ukázky letu z hodu. Pomalu se nám bude připravovat Space Walker. Takže nyní můžete na dráze vidět Space Walker 270, váha 11 kg. Měli se nádherného specifického zvuku, který vydává tento 400-válcový motor 61 kubíků. Jinak model je stavěný ze 101 kubíků. Model nejenže má maketový zvuk, ale má také maketové provedení. Na nízké rychlosti. Teď nám to... Nyní můžete vidět výkrut. Druhý výkrut. Blíží na přistání. Tak poprosím velký potlesk, to bylo nádherné přistání. Václav Maroušek a Space Walker. Tak já bych pouze uvedl,
Jan Špatný, příslušníkem modelářského letiště Bechyně. Čítá několik úspěchů. Je to několikanásobný mistr v České republice freestyle na hodbu v hale. Mistr v České republice v halových pilonech. Mistr v České republice kategorie RCN. A účast na mistrovství světa World Air Games i dalších závodů. Hmotnost má 14 kg, je to měřítko 1:27. Pohon je elektro. Letadlo také disponuje motorem Hacker V107M, 10-kilový motor, 4x Hacker Top 6-kilovky, 5000-kilovky. Model létá na vrtuli Fiala 28x12, SI nebo Petek. Takže vám pokusil další potlesk, jinak pan Sobol samozřejmě okamžitě rozhodl se přistát z důvodu kontrolného letadla a stavu, aby zkontroloval, zda náhodou nedošlo k poškození, které by mohlo v letu být kritické. A vypadá to, že letadlo půjde na hlubší inspekci. Takže Hellcat nám jde pomalu na přistání. Tak já vás všechny poprosím, velký potlesk pro Jana Státníka. Nyní už se nám na start budou připravovat Pavel Ján a Jiří Holeček. Jirka Holeček nám předvede stroj Viking. Ten má 3 metry rozpětí, váží 2,80 gramů. Uvidíte další větrně, tentokrát další způsob vzletu, bude to elektrický naviják. Thank you.
Má už za sebou několik úspěchů v maketových soutěžích a Tukáno je stavěné ze stavebnice. Kladený velký důraz na detail. Bylo nějakou jen posledním úspěchem jeho byl mistrovství světa v pylonovém létání. Byl vítězem mistrovství světa. Model je tedy poháněn ještě elektromotorem, který, jak jste mohli vidět, lze využít i na vzhled přímo ze země. Motor je v čumáku, čili je velice blízko k zemi. A i přesně s nižším klesáním. Pilotem vlečného letadla bude zas nikdo jiný než Jan Státník. Rád bych podotkl, že Jan Státník je mimochodem i dopravním pilotem. Tak každou chvilku je to tady. A je to ještě vlečná nezhaní. Znovu opakuji, větroň má 8 metrů rozpětí. Délka váha 7 kilo a poháněn motorem. A už nám vítá historický anglický větroň Petrail. Za bývalým pilotem je Zdeněk Goldschmidt. Tak už se nám Blaník blíží, tak vás poprosím taky potlesk. Jiří Holeček. Ještě si ve vzduchu můžete všimnout letadla Petrail, anglický historický větroň, který nám tam pomalu jistě vykružuje. A bude se nám ke vzletu ještě připravovat můj osobně nejoblíbenější větroň Krajl F107. Zdeněk Goldschmidt a jeho Petrail se nám blíží na přistání. No, vypadá to, že to bude kratší. No, přistání do pole, to se dělá i v realitě, to se stává. Třeba na přeletech, kdy větroň letí z letiště A do letiště B. Nikdy vám nikdo předem z netradičního přistál nám každopádně. Byla to v rozpětí je 3,5 metru. A pilotem je Petr Douprava, příslušníkem leteckého klubu Benešov Necvačili s modelem tedy Z24 Krajánek v krásné ikonické žluté barvě.
Takže Krajány k nám dosedl. Díky tomu velice nezáludné letecké vlastnosti. Tato nízká hmotnost samozřejmě dodává letadlu jeho poměrně. Tyto informace nestihnou ráno, já jenom doplním. Honza Špatný si nese sebou spoustu úspěchů. Máme tu tedy už někdo na hudbu v hale. Můžete vidět nádherné přistání s českou, krásné maketové provedení letadla. Poté bych rád zmínil, že je to mistr v České republice v halových pilonech. Poté mistr v České republice ve větrních kategoriách CN. A účast na mistrovství světa World Air Games a dalších závodech jsou v státech Evropy. Takže toto bylo Honza Špatný, to se nám pomalu, ale jistě připravuje Jan Sedláček z 200 gramů. Pohání to v tří článek 2600 mAh, lipolová baterie. Regulátor je 33A, celý model je dvou polystyrenových forem bez jeho vlající. Asi hodit. Ještě jednou. Připravit, pozor, teď. Pozor na ten vítr, pozor na ten vítr. To nebyl odle, oblet. Takhle kolem toho kuželu. Dobrý. Jdem, výborně, zatáčka, první okruh. Pozor, pozor trošku za ten pilon, dobře. Pozor, teď! Velmi výkonný stroj, tam skupiny slunečka, nějaký vyčuněný motor. Pozor,
Bart! Teď jsem našem ztratil přehled, které letadlo je první, nicméně máme první okruh. Mám druhý. Tak, teď se mění vedení, pozor, to je každou zatáčkou jiné. To jsou skutečně už mistrovské průlety. Ty vole, to jako nevypadá, jako, ale Vašek to mastí. Ale zase nedlítalo to pomalý to druhý. Ne, a tak on zalítal daleko větší okruh. No, ne, no jasně, protože zase nenatočíš, ale jako víš, jako že... Ne, ale byl to masakr. Motory nahodit, připravit, pozor, start! A je. Tak nula průletu zatím. Akrobatické letadla můžou lítat i na zádech, jo? To není povinnost. Nyní byly nádherně slyšet motory. Dámy a pánové, toto byl Jiří Trnad. Tohle bylo letné přistání a vzlet, nádherné doteky. Ty kolečka snad ani nevěděli, že se dotkly země. Dámy a pánové, to byl Jiří Brán. Děkuji vám za potlesk. Úžasné letové provedení. Vytěž se nám na start bude pomalu, ale ještě připravována. Jan Sedláček mladší. Znovu budu podotýkat, je to hlavním sponzorem dnešní akce a hlavně našeho podářského kroužku. Nyní můžete vidět průlet na zádech. Uvidíme, jestli z toho nebude výkrut. A je z toho výkrut, tak to vás poprosím potlesk. V těchto nízkých výškách dělat výkruty či jiné akrobatické prvky rozhodně není žádným kouškem pro začátečníky. Chce to velkou koncentraci a samozřejmě létat dřiny a učení. A jste si mohli model prohlédnout v jeho minimální rychlosti, jak se přibližoval na klapkách, přistávací konfiguraci. Můžete taky vidět, jak moc je model obratný a do jak malého prostoru se tento obrovský model vejde. Přistávací konfiguraci můžete si ho prohlédnout hezky malé rychlosti. Honza Špatný vám mává, takže poprosím potlesk. Tak a teď nám přistane, takže Honza Špatný a jeho kapu.
10B. Já bych jenom teďka přerušil na chvilku program pro vyhlašování vítězů soutěží, ale to předám slovo zase Pavlu Jánovi, který měl soutěže na starosti. Takže Pavle Jáne, předám mikrofon. Tak a druhej byl Tonda Řechovský, tak ten dostane diplom a cenu. Tak, to jsou jediní dva účinkující spíš závodníci v kategorii HZL, jo. Děkujeme a teď nastoupí všichni, co soutěžili v kategorii, které bylo nejzajímavější, ani dospělých. Vyhrál nakonec těsně Honza Špatný, překvapivě, takže prosím. Takže já samozřejmě děkuji.